Dobrý den, přátelé. Mám tady jednu zajímavou věc, která se mi nedávno stala a rád bych se s vámi o ní podělil. Vjíždět do křižovatek, které jsou obsazené auty, není ani podle zákona dobrý nápad. Technicky jediná výjimka je odbočování doleva, proto to prosím moc nedělejte. Co se nám tady přihodilo, ta situace se může zamotat a může se stát víceméně každému. Jak to vypadá, jedeme, vypadá to docela dobře, přesto auto úplně nevidíme. Rozjedeme se do křižovatky a ten provoz se následně opět zastaví. Ten žák zastavuje, já v tomto místě samozřejmě mu říkám, ať počká, ať se nepohybuje dál, on to svádí k tomu se rozjet. A uvědomte si, záda může být červená, jak vidíte zprava ta ostatní auta jedou a my nevíme, jestli o nás vědí nebo nevědí, je to docela nebezpečná situace, proto lepší počkat a pokud tu křižovatku aspoň trošku znáte, tak počkat na situaci, kdy opravdu ty ostatní už jedou. Já to tady znám, je to pro mě jednodušší se trefit, vidím, že napravo musí jet ta auta z té první pravé, potom z té blížší k nám a následně můžeme jet my. Situace se vyřešila v pohodě, není to ideální, ale stát se to prostě někdy může, snažte se tomu eliminovat a nedostat se do této situace. S tím žákem se pokračuje potom jízdě dál a o nějakou chvíli později se stalo přesně to, co by se stát určitě nemělo a právě to, o čem jsem mu tady říkal a s čím jsem varoval. Vydržte pár sekund a vysvětlíme si to. Tak situace se vyčistila, my odjíždíme. Tak a tady bude druhá část jízdy, kdy jedeme, přijíždíme ke křižovatce. Na křižovatce víte, že z dálky je červená, my jedeme v klidu, nespěcháme. Skočí zelená, to bude teď za chviličku. A my jedeme dál. A ten řidič zprava té sanitky se najednou rozjede, protože samozřejmě chce dokončit své odbočení a vůbec nekouká, že my jedeme, že máme zelenou. Že prosím vás, pokud se tohoto stane, v křižovatce zůstanete viset, tak si zkontrolujte a buďte si jistí. A pokud pojedete, buďte si jistí tím, že ty ostatní řidiči nejedou, že nemají zelenou. A pokud to nevíte jistě, prostě počkejte, až odjedou. Jedno křižovatky je problém a tohle to je ještě horší. Takže pozor na to, mějte se fajn.